Tady, Laďo, tady máš místo. Já jsem tě půjčoval 200 na trenky, ty jsi projeval, tak tady ti teď vedu 200 co prdeli. To ani nevím, Co táno? a jo, asi prohrál. No, tady. Cezar, ještě růžu, a vydrž. A ty jeďte, ty kód, to teď si píča. Eve, vole. Počkej, to jsou na prstě. Eve, no tak vole. Peťa čeká. Já mu to zakrátí. Ty se furt do všechno hraješ? Ale tak mu to nějak aspoň. Aj, zenci. Běžky hrajou, Jak sedí, mistře ještě o finku. Píšte, Tupý. Počkej, já ho ostříhám. Hlavně, vole, jako kuripák, vole. Tupý to je, vole. Co se dá dělat, ne? Hlavně, Laďo, vole, není úplně tak... kdo se nakopaje, vole. Vy jste pí. Hraje, vole, ještě kurva, nevěru, vole. Čeho řízl? Ty to píknu. Ani už se určitě. No, ty píčo. Kurva, ty škole, vole, já nevím, vole, píčo. Ne, bravo.